že tři týdny, že jsme se neviděli, tak nevím, jestli máte v paměti ten moment, kde jsme skončili. V zásadě vlastně hovoříme zatím o té metafyzické struktuře skutečnosti, tak jak ji teoretizuje Platón. A ne tolik tak, jak to píše ve svých textech, že jo, ale jak to vyplývá najevo z těch nepsaných nauk, to znamená, když se čtou ty texty ve světle nepsaných nauk. A samozřejmě, že to vědí všichni, že k té metafyzické struktuře skutečnosti u Platóna patří ta dimenze ideí. Že jo? O tom jsme hovořili, dimenze ideí. A tam je problém v tom, že to je sice slavná Platónova teorie, ale je hodně jakoby pokřiveně podávána, kolikrát je karikována, je banalizována. Z určité části na tom nese podíl i ta Aristotelova interpretace. A my jsme se snažili na základě takové parafráze toho textu ze 7. Platónova listu, kde on hovoří o základních podmínkách lidského poznání, vlastně ukázat, jaké jsou důvody, proč Platón zavádí tu teorii ideí. V podstatě, že jo, tam jsme viděli, že Aristoteles říká, že Platón udělal jednu základní chybu, když přišel s tou teorií ideí, že určitou vlastnost lidského myšlení, v tomto případě lidských tedy pojmů, což je právě ta obecnost, jo, ta obecnost, což je něco, co typizuje pouze produkty lidské mysli, takže to Platón prostě jednoduše projektoval do reality, do skutečnosti, a ta projekce se jmenuje právě idea, že jo? Nebo ideje. Jo? Čili, a to je vlastně také taková ta báze kritiky, kterou Aristoteles uplatňuje vůči Platónovi. Ovšem, my se snažíme teďka ukázat, že ty důvody, proč Platón vlastně přišel s tou teorií ideí, leží jinde. Samozřejmě bude o to také zajistit korespondenci mezi lidským myšlením a realitou. To tam hraje také roli. Ale viděli jsme, že ta teorie ideí vyšla najevo také s Platónovou konfrontací s protagorovským relativismem. Vzpomínáte si. Jo? Čili tam vlastně ta konfrontace, ten relativismus protagorovský se po Platónově analýze ukázal jako neudržitelný, protože je rozporný. No a právě protože ten relativismus je rozporný, tak právě proto Platón říká, že existují takzvané ideje. Ten relativismus v podstatě vypadá to takto, kdybychom si nakreslili ten takzvaný semiotický trojúhelník, že jo, ten semiotický trojúhelník. Takže takhle bychom měli v tomhletom úhlu jazyk, tady bychom měli poznání a tady bychom měli skutečnost, realitu, tak napíšu skutečnost, jo, skutečnost. No a nebo potom vlastně tam, můžeme si tam dát taky terminologicky realita. To už tam asi zvolení dole, že jo. No tak počkáme na ně, když tak, jo. Dobrý. Jo, čili jenom to je ten semiotický trojúhelník, že jo, což je symbolika a každý z těch vrcholů reprezentuje ty tři významné momenty, které jsou úplně stěžejní pro filozofii. No. V té filozofii hovoříte samozřejmě o skutečnosti, že jo, to je ten ontologický přístup, musíte hovořit o poznání, to je ten gnoseologický přístup, že jo, a hovoříte jazykem, používáte jazyk, jo, takže v podstatě i ta lingvistická rovina se vždycky nějakým způsobem musí zohledňovat. Jo. Dobře, tak počkáme jenom, až dorazí. Jo, to mám zvolení lidka. Dobře, tak máme to znázorněno přes ten semiotický trojúhelník. A v podstatě tam bylo o to, když Platón se konfrontoval s tím relativismem protagorovským,
tak šlo vlastně o to, že Protagoras vlastně udělal co? Protagoras absolutizoval, a to slovo je také důležité, že on absolutizoval, jo, absolutizace individuálního lidského poznání, jo, čili já to napíšu jenom ve zkratce, individuálního lidského poznání, jo, absolutizace. A ta absolutizace znamená, že to individuální lidské, tak klidně si tam můžete dát vědomí, individuální lidské poznání, je absolutní. Absolutní znamená co? Že je absolutum právě svým způsobem odtrženo, absolutum, jo, nebo vyvázáno z té reality. Samo absolutní znamená, že samo už se k ničemu jinému nevztahuje. To znamená, má takovou váhu, to individuální poznání člověka má takovou váhu, že na sobě nechává záviset všechno ostatní. Jo? To znamená, že ta samotná realita, neboli skutečnost, závisí. Jo? Říká Protagoras, neexistuje nějaká objektivně daná skutečnost, na níž by to poznání bylo závislé. To by ta šipka byla opačně, by se dalo říct. Jo? To by to poznání bylo závislé na té skutečnosti. Ale jak se jednomu každému skutečnost jeví v jeho vědomí, taková také je. To je ten relativismus. Jo? Jak se jeví, taková také je. Jo? Čili ta skutečnost závisí na tom poznání, je to absolutizace lidského poznání. A tam jsme viděli tu argumentaci, která vede k tomu, že nahlížíme filozoficky a jasně nahlížíme, že ten relativismus je neudržitelný. A když jenom připomenu tu pasáž, které jsme skončili minule, tak říká Platon, když se hovoří o věcech, tak je zřejmé, že mají svou vlastní jakousi pevnou soucnost, nezávislou na nás, a že nejsou od nás vláčeny nahoru a dolů naším zdáním, nýbrž, že jsou sami o sobě, podle své vlastní soucnosti a tak, jak je jejich přirozenost. Jo, čili v podstatě jsme viděli, že ten protagorovský relativismus zbavuje skutečnost neboli realitu její vlastní, na nás nezávislé soucnosti, říká Platon. Jo? A zbavuje ontologické konzistence. Jo? Protože skutečnost neexistuje nezávisle na nás, ale pouze tak, jak se jeví v našem vědomí. V podstatě, jo? Tohleto Platon argumentačně nemusíme připomínat, argumentačně to rozbil a v podstatě říká, ne, existuje skutečnost, která je nezávislá na nás, je nezávislá, má jakousi svoji vlastní soucnost. Ta skutečnost má svoji vlastní soucnost. Jo? A co on ještě říká dále? Ta skutečnost je, řekněme, sama v sobě. Jo? Je sama v sobě ta realita. Jo? Čili nelze ji pojímat pouze jakoby jsoucí pro nás, ale existuje sama v sobě, říká Platon. A má svoji tedy vlastní přirozenost, že jo, physis, tedy přirozenost. A to znamená, má svoji vlastní strukturu, má svoji vlastní identitu, a to je právě ta idea, jo, to je právě ta idea, jo. To znamená, ta nezávislost, vlastní soucnost, bytí v sobě a přirozenost, to je to, co Platon v posledku tedy nazývá, že to je idea. Idea skutečnosti, jo? Protože je více skutečností, tak je více ideí skutečnosti. Takže vidíte, že Platon zavádí v podstatě tu teorii ideí, protože vidí neudržitelnost relativistické interpretace lidského poznání. A vidíte, že to není nějaká jakoby projekce vlastností lidského myšlení do reality, ale prostě mu to vyplývá z jiného postupu. A tam je zajímavé, Platon pokračuje dále v tom textu,
kde, jo, se vám přečtu pár těch textů a z toho nám vyběhnou další jako zajímavé okolnosti. Zdali pak tedy mají takovouto povahu jen věci, čili bytostnou povahu, jo? Zdali pak mají takovouto povahu, tuto, jen věci sami, ale činnosti, které s nimi souvisí, jsou uspůsobeny jinak, či nejsou snad i tyto činnosti jakýmsi jedním druhem jsoucem. Čili on přesouvá pozornost, jo, na činnosti. Jo. Čili teďka si můžete představit, že rehabilituje nezávislost, vlastní soucnost, bytí v sobě, přirozenost, identitu, věcí, jako jsou lidé, jako jsou zvířata, jako jsou rostliny například, že jako jsou nějaké nerosty, ale Platon říká, jo, to jsou nějaká svojí soucnost, to jsou nějaká soucná. Ale ta samá úvaha platí i o činnostech. Proč? Protože činnosti, říká Platon, to je určitá, činnost je modalita i soucna. Činnost je modalita i soucna. Činnosti jsou, jo, činnosti jsou. To znamená, jestliže Platon chce ukázat, že každá soucí skutečnost má svoji vlastní soucnost, svoji vlastní strukturu, svoji vlastní identitu, svoji vlastní třeba přirozenost, když to teďka budeme používat tenhle ten termín, tak to platí pro jakékoliv soucno a platí to pro jakoukoliv modalitu soucna. Čili to bude platit i pro činnosti. Bude to platit i pro činnosti. No a tam vlastně říká toto. Tedy i děje, jo, se dějí podle své vlastní přirozenosti, ne podle našeho zdání. No, to je zajímavá věta, že děje se dějí podle své vlastní přirozenosti, ne podle našeho zdání. Například, jestliže se dáme do řezání některé věci, zdali pak máme každou věc řezat tak, jak budeme sami chtít a čím budeme chtít, či ji rozřízneme a něco pořídíme a správně to uděláme jen tehdy, jestliže budeme chtít řezat každou věc podle přirozenosti, jak ji náleží řezat a být řezána a tím, čím se to přirozeně děje. Když to budeme-li řezat proti přirozenosti, chybíme se cíle a nic nepořídíme. Jo. Takže v podstatě tím chce říci, jo, že i činnosti právě podle toho, jaká ta činnost je, jo, jaká ta činnost je, čili jakost té činnosti, bytostný profil té činnosti, to znamená, on tady říká, že to je nějaké řezání, tak se musí dít podle určitých zákonitostí, samozřejmě, jo. To znamená, samozřejmě on tam třeba má na mysli i nějaký nástroj, k řezání se používá nějaký nástroj. Když budu chtít rozříznout trubku kovovou, jo, tak musím použít adekvátní nástroj, jo. To znamená, nebudu řezat pilou ze dřeva nebo z plastu, že jo, ale musím použít adekvátní nástroj. A říká Platon, pokud tu činnost, pokud nebudu respektovat povahu, přirozenost té činnosti, a ta činnost se týká vždycky nějaké věci, čili když budu řezat železo, tak musím řezat adekvátním způsobem, to znamená i adekvátním nástrojem. Tak říká Platon, že nic nepořídíme a nedojdeme k cíli, který jsme si přece vzali. Chci rozříznout trubku, když to nebudu dělat podle určitých zákonitostí, které jsou dány nezávisle na mě, když je nebudu respektovat. Jo? Tak nic nepořídím, říká Platon. A pak ještě tady má další příklad, říká, že jo, pálení, že jo, tak také musím ten oheň založit určitým způsobem, musím respektovat povahu materiálu, který chci spálit a tak dále, jo. A tam je totiž zajímavé, že on několikrát opakuje, že pokud nerespektujeme přirozenost těch činností, tak nic nepořídíme a nedojdeme cíle, který jsme si přece vzali. A to si vemte, to tam můžeme k tomu doplnit, že on používá tyhle ty příklady, pálení a řezání, což jsou, můžeme napsat za prvé, což jsou teda činnosti, kdybychom použili, ale Platon to zná věcně, ale ne terminologicky, že to jsou takzvané transitivní. Činnosti transitivní. To znamená, transitivní činnosti jsou ty činnosti, které vycházejí z činitele, jo? Čili mám činitele, který vykonává nějakou činnost
A ta takzvaně transit, jo, neboli přechází od činitele k, řekněme, k předmětu, ke skutečnosti, která je předmětem té činnosti. Jo. To znamená, řezání je transitivní činnost, protože činitel, to je ten, kdo řezá, vykonává tu činnost ohledně třeba dřeva nebo nějakého jiného materiálu a na něm vykonává ta činnost. Jo. Nebo pálení také, že jo? To znamená, vykonáváte něco ohledně nějakého kombustibilního materiálu. Jo. Ale jsou samozřejmě také činnosti, a to je dobré zmínit v této souvislosti, takzvaně imanentní. Jo. Takzvané imanentní činnosti. Jo. Čili to jsou činnosti, které nepřecházejí od činitele mimo něj, ale imanentní činnost je tato, jo. Když si vezmete člověka, tak člověk může vykonávat transitivní činnost směrem od sebe, ale může vykonávat činnost, kterou obrací k sobě samotnému. Jo. K sobě samotnému. To znamená, jedná ohledně sebe samotného. Jedná ohledně sebe samotného. Zdokonaluje sebe sama. Například, jo. Takže vemte si už, já nevím, život byl vždycky brán i Platonem jako imanentní činnost, jo. Protože to je sice aktivita, která, jako bereme si, jo, už u těch rostlin, jo, že si berou živiny ze svého prostředí, ale berou si je pro sebe, jo. Čili to je reflexivní činnost, imanentní činnost, je reflexivní činnost. Která je sice obrácena, nebo vemte si, poznání je reflexivní činnost, že jo? Protože sice jsem poznáním zaměřen mimo sebe, ale samotný úkon poznání a ta skutečnost poznaná se realizuje v rámci subjektu, který poznává. Jo? Čili to, co říká Platon, vlastně platí proti imanentní činnosti, čili i ty imanentní činnosti mají svoji určitou strukturu, svoje určité zákonitosti. A když nebudeme respektovat tyto zákonitosti, tak nic nepořídíme, jak říká Platon, a nedojdeme cíle. Jo? Vemte si, že například v etice to, co se říká, že jo, štěstí, beatitudo, že jo, štěstí, což má být výsledek činností člověka, jak transitivních, tak hlavně imanentních, tak pokud nebudeme ve svém životě, jak řekl Platon, respektovat zákonitosti těchto činností, tak nedojdeme toho cíle. Jo? Čili nemůžeme, jinými slovy, říká Platon, ta realita existuje nezávisle na nás, má svoji strukturu, dokonce i činnosti mají svoji strukturu nezávisle na nás. Jo? Vidět znamená toto a neznamená to něco jiného, slyšet znamená toto, neznamená to něco jiného, musíme to respektovat. A pokud to nebudeme respektovat, tak narazíme na tu realitu, protože ona existuje nezávisle na nás, má svoji konzistenci a bude klást odpor. Bude klást odpor, jo? Dobře, a my na to nějakým způsobem doplatíme. Takže, jo, čili tím chce zase Platon říci, že i ty činnosti mají svoje ideje, svoji strukturu, svoje zákonitosti. A dokonce potom tady v závěru se říká, toto platí i pro co? Jo, čili vidíte, platí to pro skutečnost, platí to třeba i pro poznání. To poznání se prostě musí odvíjet podle zákonitostí, které nezávisí na nás, jo? A platí to i pro jazyk, říká Platon, jo? Čili on tady říká mluvení, jo? Čili, nebo dobře, jazyk. Takže on říká tady, že zdali pak to tedy bude správné mluvení, bude-li kdo mluvit tak, jak se mu zdá. Čili používat jazyk libovolně, jak chceme. Můžeme používat jazyk libovolně, jak chceme. A nebo ne? Platon, vidíte, že pro Platona je toto poznání závisí na realitě skutečnosti a jazyk pro Platona závisí na poznání. Takhle je to, jo? Čili v podstatě je to tak, že kdybychom použili nějaký fyzikální jazyk, tak pro Platona ta skutečnost je natolik, že jo, realita je natolik vlastně gravis, že jo, kdybychom použili ten latinský termín, gravis. Má takovou váhu. Ta realita, která existuje nezávisle na nás, má takovou váhu, že svojí vahou neboli svojí gravitací činí na sobě závislé všechno ostatní.
To znamená, i naše poznání dostává do závislosti na sobě, jo, jak naše poznání, tak i jazyk, kterým mluvíme o té realitě. Protože jazyk má smysl pouze v případě, kdy mluvíme o nějaké realitě. Jak mluvíme o nějaké realitě? Mluvíme o ní proto, protože jsme ji poznali. Vidíte? Takže ten jazyk závisí v posledku na realitě, ale přes poznání. Ta závislost je takto. Jo? Ta závislost je takto. Čili Platón říká, nemůžeme náš jazyk používat libovolně. Jo? Ten závisí na celé řadě podmínek, které mají extra lingvistickou povahu. Mimo jazykovou povahu. Vemte si, že ten myslitel, že jo, který absolutizoval jazyk, v tomto případě by to byla absolutizace lidského jazyka, to byl právě ten Gorgias, jo, což byl další sofista, Protagoras byl sofista, Gorgias byl taky sofista, a ten absolutizoval lidský jazyk, on říkal, protože realita nemá žádnou konzistenci a nejsme schopni objektivně poznávat realitu, tak můžeme s naším jazykem nakládat, jak chceme. A říká Gorgias, to znáte, že jo, to je známé, on říká, kdo umí dobře používat jazyk, tak může přesvědčit posluchače o A a v zápětí o úplném opaku. O non A. O úplném opaku. Jo? Čili on říká, zdatný rétor vás přesvědčí o tom, že, já nevím, člověk je smrtelný. A pak přepne. A přesvědčí vás o tom, že člověk je nesmrtelný. Jo? Protože umí používat ten jazyk takovým způsobem, že umí generovat ve svých posluchačích přesvědčení, jaké chce. Jo? A proč je to možné? No, protože neexistuje podle Gorgiase žádná extralingvistická norma, která by regulovala používání našeho jazyka. Vemte si ty moderní teorie, které řeknou, že všechno, jo, že realita nám není dostupná jinak, než skrze náš jazyk. Realita nám není dostupná přímo, ale skrze náš jazyk. Takže jsme vlastně uzavřeni v kleci našeho jazyka. A všechno jsou pouze lingvistické hry. Všechno jsou pouze lingvistické hry. Jo? Že vám řeknou, my nepoznáváme skutečnost přímo. Že jo? My musíme to formulovat jazykově, čili my z toho jazyka nedokážeme vystoupit. Čili my jsme uzavření v našem jazyce, vnímáme realitu skrze jazyk a jazyk to jsou pouze lingvistické hry. Jo? Takže si vemte, pokud tohle by byla pravda, tak když se dneska třeba hovoří o takzvané dezinformaci, dezinformace, co to je dezinformace? Pokud absolutizujeme jazyk, řekneme, že všechno jsou jazykové hry, nemůžeme upustit klec našeho jazyka, no tak, ale vemte si, tak to znamená co? Že můžete dostat informaci typu A, ale můžete taky dostat informaci typu non A. A v obou dvou případech, byť jsou protikladné a vylučují se, nejde o nic jiného, než o legitimní použití jazyka. Když budete jazykově argumentovat tímto způsobem, dobře, ale můžete argumentovat jiným způsobem. Jo? Takže já vám tady přečtu to, co se dneska by se označilo za dezinformaci, jo. Doufám, že to tady mám někde. Co by se dneska označilo za dezinformaci? Je to text, který je starý několik měsíců. Jo. Dobře. Nechci sem tahat politiku, ale toto se dneska označí za dezinformaci. Každý, kdo se jen trochu orientuje v mezinárodních otázkách a netrpí ztrátou paměti, musí vědět, že konflikt na Ukrajině je ve skutečnosti válkou proti Rusku vedenou Spojenými státy, které jsou sami ovládány globalistickými průmyslově finančními kruhy. Vždyť náčelníci generálních štábů americké a ukrajinské armády si volají a určitě to nejsou rozhovory o tom, kdo co měl k obědu. V Kyjevě byly před pár dny předat instrukce americký minister obrany a zahraničí. Na ukrajinském bojišti byl zajat vysoký americký důstojník. Spojené státy poskytují ukrajinským ozbrojeným silám, a to včetně neonacistických skupin, výzvědné informace a výzbroj. O laboratořích na výrobu biologických zbraní jsme již mluvili. Ten společný postup je přece zcela patrný a nikdo jej už ani netají.
Smutné je, že na americké válce proti Rusku nejvíce doplácejí právě Ukrajinci, kteří Američanům slouží jen jako kanonem footer. Tak to dneska se označí samozřejmě za dezinformaci, ale vemte si, že z jazykového hlediska tam není vůbec žádná chyba. Z jazykového hlediska to je určitý způsob používání jazyka. No, to je, dejme tomu, non-a. Jo? Tam není jako z jazykového hlediska žádná chyba. Pak si vezmete zprávy jiného typu a ty vás budou informovat ve stylu A. Jo? Co by byla z jazykového pohledu ta chybou jakoby, v tomhle tom, že jakoby, asi nelogická chyba? To je už jakoby, nějaký, no, jakoby, jak říkáte, extralingvistický. Pokud bychom byli uzavřeni v kleci jazyka a všechno by byly pouze jazykové hry, tak neexistuje žádná, bychom řekli, extralingvistická norma, která by rozhodla, který z těch textů, která z těch informací je pravdivá, která je měla. Jo? Protože toto je legitimní způsob používání jazyka, korektně, syntax, všechno korektní, toto je korektní způsob používání jazyka. Kdo rozhodne o tom, která varianta je správná a která ne? Pokud neexistuje externí lingvistické kritérium nebo norma, no tak to musí rozhodnout prostě nějaká moc, která třeba pod taktovkou svého zájmu rozhodne, že tato interpretace je přijatelná a tato interpretace je nepřijatelná. Že? Jo? Vemte si, že i samotný Gorgias například říká, že argumentuji buď tímto směrem jazykově nebo v jazyce, že jo? Nebo argumentuji tímto směrem v jazyce v závislosti na povaze posluchačů, kteří mě právě poslouchají. Například, jo? On říká samozřejmě tak, některé posluchače spíše přesvědčím tímto způsobem a jiné přesvědčím spíše jiným způsobem. Čili i sám Gorgias vlastně nakonec odstupuje od absolutizace jazyka, protože říká, my musíme používat ten jazyk v závislosti na povaze posluchačů, kteří nás poslouchají. A to už je extralingvistické kritérium, samozřejmě. Jo? To říkám jenom z toho důvodu, že Platon říká, že samozřejmě i jazyk, i to takzvané mluvení, je ve svém úzu vázáno na nějaké normy, se kterými nemůžeme libovolně manipulovat. Jo? Čili jsou to normy, které jsou vybaveny takzvanou ideou, nějakou svojí strukturou a nemůžeme mluvit úplně libovolně. Gorgias vlastně to připouští nakonec taky, když kolikrát jako zdůrazňuje, že to je naprosto relativní způsob užívání jazyka, můžeme si mluvit, jak chceme. Že? Ale nakonec vlastně od toho odstupuje, protože to je neudržitelná teorie. Takže to je toto, jo? Čili tady vidíte, proč Platon hovoří o těch takzvaných ideích. A já tady mám jako další takový zajímavý textí, protože on se nekonfrontuje pouze s protagorovským relativismem, ale samozřejmě se konfrontuje i s herakleitovským pandynamismem, jo? Herakleitovský pandynamismus. Dynamická ontologie v podání Herakleita, jo? A opět s tím výhledem, že bude chtít hovořit o tom, co on nazývá ideje. Takže tady, asi někde v polovině toho dialogu Kratylos, říká toto. Nuže při psu, nehádal jsem, myslím špatně, co mi před chvíli přišlo na mysl, že totiž lidé dávného starověku, kteří dávali jména, počínali si nepochybně právě tak, jako i většina z nynějších mudrců. Od toho, jak se pořád otáčejí, hledají se skutečný stav chysoucen, dostávají závrať a pak se jim zdá, že se věci pohybují kolem dokola a veskrze jsou v pohybu. Nedávají pak za příčinu tohoto zdání to, co se děje uvnitř v nich samých, nýbrž věci sami jsou prý od přirozenosti takové, že nic v nich není trvalého ani stálého, nýbrž ustavičně tekou a se pohybují a jsou plny všelikého pohybu a dění. Jo? Čili vemte si, jo, tady prostě ta herakleitovský pandynamismus, jo, čili všechno plyné, jo, čili ta identita věcí, to je vlastně tekoucí
Jo? Nebo tekutá identita, tekutá identita. Jak říká Herakleitos, že jo, všechno plyne. Nelze vstoupit dvakrát do jedné řeky a tak dále. Tekoucí identita. A všechno je dění, takže vlastně dějinnost. Dějinnost. Jo? Čili realita, tato realita, tady máme znázorněno, ta skutečnost, realita, je děj, proces, dějinnost, jo? A teče, teče, nejsou tam žádné stabilní struktury, nejsou tam žádné stabilní struktury. A teďka Platon, to je zajímavé, jestli si všimli, co on řekl. On řekl, že příčinou toho, proč Herakleitos a jeho učedníci a vyznavači jeho učení, proč přistoupili k této koncepci reality, je taková, že projektovali to, co se děje na úrovni svého myšlení, čili tady Platon používá ten argument, to projektovali do reality. Protože lidské myšlení je dynamické, lidské myšlení je dynamické, je průběhové, je dějící se, tak podle tohoto vzoru koncipují realitu samotnou. Jo? To znamená, že například, jo, konkrétní příklad, jestliže se koncepce, například koncepce dobra v myslích, jo, lidí mění, například, jo. Já nevím, třeba v určitém čase lidé považovali v této oblasti za dobro toto, potom považovali za dobro něco jiného, potom považovali za dobro něco jiného také. Tak toto se děje v jejich myslích, to je proces, který se odehrává v jejich myslích, a Platon říká, no ale oni to projektovali do skutečnosti. Tak i samotná hodnota, jo, takzvaného dobra, je také proměna, je také proměna, jo. Čili tady by se dalo říci, že Platon obvinuje Herakleita z toho, že nerozlišil to, co se nazývá řád myšlení, od řádu skutečnosti, jo? Řád skutečnosti. Jo, Platon chce říci, že to, že naše myšlení je dynamické, ještě neznamená, že je dynamická až k základu, by se dalo říct, samotná skutečnost, kterou promýšlíme. Jo? Čili říká, dejme si pozor na to, abychom projektovali děje, které jsou v našem myšlení do reality. Jo? Vemte si a uvidíme, že k tomu se budeme postupně posouvat, kdy právě ten Herakleitos, který právě říká, že realita je jeden obrovský děj, tak uvidíme, protože on tomu věnuje ještě, jenom půjdu k závěru toho dialogu, protože tady uvidíte ty kritické postřehy Platonovi, které jsou velmi, velmi důležité. On třeba říká, stále argumentuje proti tomu pandynamismu Herakleitovského. On říká, zdali pak je možné, jestliže skutečnost, kterou myslíme, stále uniká, to znamená stále teče, stále se mění podle tohoto Herakleitovského vzoru, správně o ní vyslovit za prvé, že to je to, čili Platon říká, jestliže realita je pandynamická, jestliže teče, jestliže má tekutou identitu, můžeme o ní za prvé, je otázka, vyslovit, že on říká, že to je to. Jo, můžeme to vyslovit, že to je to. A dále, že je takové, a na druhé, za druhé vyslovit, že je, nebo že je taková, ta realita, to už je jedno, že je taková, jo. Čili tady má na mysli, že pokud všechno teče, tak můžeme skutečně o nějaké realitě říci, že je to, tady on má na mysli, že se vyskytuje, jo, že se vyskytuje a že je vůbec předmětem, že je předmětem našeho poznání, může být předmětem našeho poznání,
který jsme schopni identifikovat, jo? Čili tady spíše to vypadá, že vůbec taková věc existuje. Že vůbec taková věc existuje. Může taková věc vůbec existovat? Můžeme vyslovit, že existuje? No a že je taková, to znamená, že má takovou povahu, čili to by byl spíš esenciální aspekt. Jo? Esence té věci, neboli idea té věci. Čili existenční aspekt, ideální neboli esenciální aspekt. Jo? Čili ptá se, zda pokud Heraklitos koncipuje dynamicky tu realitu, můžeme to takto vyslovit, či je nutné mít za to, že se zatím, co my mluvíme, stává hned jiným, mizí a již není v tom stavu. Čili chce říct si, v momentě, kdy bychom chtěli nějakou věc identifikovat, tak už okamžitě mění svoji identitu. Jo? Okamžitě mění svoji identitu. A tady má právě perfektní pasáž, kdy vlastně říká, co? Nemusím to asi číst celý, abych vás neobtěžoval těmi texty. V podstatě Platon říká, pokud struktura reality je taková, že je jedním obrovským dynamismem a nejsou tam žádné pevné struktury, tak říká, že nelze formulovat žádný pravdivý soud o realitě. Nelze formulovat žádný pravdivý soud o realitě. Jo? Čili, jo, to je důležité, pravdivý soud o realitě. Nelze. Proč? Pravdivý soud o realitě. No, protože to, ten soud vypadá jak? Chcete říct například, že S je P. Ne, S je P. Jo? Takže co například? No, tak například, že já nevím, pes je zvíře. Čili Platon říká, pokud má Heraklitos pravdu, pokud realita je skutečně od základu dynamická, tak nemůžeme o té realitě formulovat žádný pravdivý soud, kategorický soud typu S je P, jo? Příklad pes je zvíře. Proč? No, protože formulovat pravdivý soud znamená co? No, znamená myšlenkově identifikovat skutečnost, jo? Čili tady v tomto případě vlastně přisuzujeme P, S, a to znamená, že to P vyjadřuje identitu S. Vyjadřuje identitu S. V tomto případě být zvířetem patří k identitě psa. Patří k identitě psa. Jo? No a Platon říká, jestliže se všechno děje, tak v momentě, kdy něco vypovídám o realitě, čili v tomto případě P o S, například zvíře o psovi, tak v tom momentě samozřejmě se mě to mění okamžitě na non-S. Tak najednou to P se týká non-S. Jo? Protože nic nemá svoji stabilní strukturu. Všechno okamžitě přechází, protože realita je syntéza protikladů, že jo? Podle Herakleita, čili všechno okamžitě přechází k jinému od sebe. Takže v momentě, kdy chci vypovědět P o S, tak S se mě mění na non-S. A samozřejmě, protože všechno je dynamické, tak i predikát se mě mění na non-T. Takže nemohu identifikovat žádnou realitu, říká Platon. Jo? Nemohu identifikovat žádnou realitu. Čili kdybychom si přečetli tu pasáž, tak Platon tam vlastně říká toto. On říká, ten problém spočívá v tom, že realitu, kterou chci poznat, jo, čili to R, ta realita, kterou chci poznat, tak se zásadně mění a okamžitě se zvrací v non-R. Jo? A to non-R se okamžitě změní zase v něco úplně jiného a to se okamžitě mění zase v úplně něco jiného. A týká se to i samotného poznání, kdy to poznání v zápětí se stává nepoznáním. Poznání se stává nepoznáním. To znamená, pokud něco chci poznat, tak musíte mít poznání, říká Platon, a musíte mít poznávanou realitu. Jenže jestliže všechno se mění, tak realita se mění v non-realitu, jo? A poznání se mění v nepoznání. To znamená, padají nutné podmínky poznání čehokoliv.
padají nutné, jo, čili pandynamismus likviduje nutné podmínky poznání čehokoliv, protože abychom něco poznali, tak musíme stále disponovat poznáním, stále disponovat poznáním. Naše poznání se nesmí změnit v nepoznání. A realita, kterou myšlenkově identifikujeme, musí mít nějakou základní strukturu, která nám dovolí poznat, co ta realita je, tím, že zjistíme, co patří, co je součástí identity. Jo? Čili tímto způsobem vlastně se konfrontuje Platón s tím pandynamismem a vyplývá z toho co? Že poznání musí mít svoji strukturu, čili tady je nějaká idea, nějaká přirozenost poznání existuje a poznávaná realita, tam musí být nějaká idea, že jo, nebo nějaké ideje, čili zase nějaká přirozenost, nějaká struktura a tak dále. Jo. No a... Pardon, ano. Tady mohlo bych tak zapnout nahrávání, jestli to možná za chvilku vypne, že to jenom, aby to bylo okrytý jako celý. Pardon, jo, takhle, že? To... Jo, jo. Dobře, jo, takže vidíte zase, jak z konfrontace s protagorovským relativismem, tak i z konfrontace s tím herakleitovským, řekněme, pandynamismem, Platonovi vychází, že existují stabilní struktury věcí, stabilní struktury činností, dokonce stabilní struktury dynamismu. A to je to, co on nazývá ideami. Jo? To je to, co nazývá ideami. Takže vemte si, tohle je asi taková důležitá poznámka, kterou tam můžeme připsat. Platon vlastně je realista, že jo? Je realista, jo? Realista, čili res, jo? Res, realita, realita, res. Je pro Platona to, co na sobě nechává záviset, jak naše poznání, tak náš jazyk. Takže Platon je obhájce realismu dvojího typu, jo? Čili existují dva druhy realismu. Dva druhy realismu ve filozofii a Platón je obhájce obou dvou realismu. Ten první realismus tedy říká, že existuje na nás nezávislá res, jo? Čili prostě je to konstatace nebo důkaz, že jo? Existence na nás nezávislé reality. Jo? Čili realista je ten, a Platón je realista, který říká, že je něco nezávislého na nás, co poznáváme, a obsahy našeho myšlení jsou dány obsahy reality. Obsahy našeho myšlení jsou dány obsahy reality. To znamená, obsah mého pojmu pes je dán čím? Tím, co pes je reálně v realitě. Nezávisle na mě. Nemohu si zkonstruovat libovolně obsah pojmu pes. Proč? Protože obsah pojmu pes je dán ontologickým obsahem objektivně jsoucího živočicha, kterého v českém jazyce nazývám pes. Jo? Čili to je první druh realismu, samozřejmě. Jo? Ale pak existuje ještě druhý typ realismu. Tomuhle realismu oponuje například relativismus, že jo? Relativismus oponuje tomuto typu realismu, oponuje relativismus, jak jsme viděli, který neuznává objektivní danost reality, na které by naše poznání záviselo. Ale pak existuje ještě realismus, který se týká povahy. Řekněme bytostné povahy, jo, můžeme napsat realismus, který se týká bytostné povahy této na nás objektivně jsoucí reality, Platon říká, že ta bytostná povaha reality, která existuje na nás, je, ne, on to vlastně označuje, že to je jakýsi řád, Oni říkali kosmos právě, že jo? Čili uspořádaná realita, řád, uspořádaná realita. A ten řád vlastně je co? Jo? Čili to, co existuje, je vlastně univerzum. Univerzum, kosmos neboli univerzum. Jo? Je ta objektivně soucí realita je univerzum. No a to souvisí právě s tím termínem universále. Jo? Univer,
sále znamená vlastně unum, aptum, in, esse, pluribus. Jo. Takže vlastně Platon to myslí takto. To, co existuje, je kosmos. My jsme součástí kosmu. Univerzum, jo. A čili dalo by se říct univerzální realita, čili všechno to, co je univerzální realita, která je určitým způsobem uspořádaná. A to znamená, být uspořádaný znamená co? Že je tady unum, něco jednoho, co je aptum, co je schopno, in esse, být v mnohých. To znamená, ta realita vypadá tak právě, jo, že to jsou mnohé věci, to je ten kosmos, to je to univerzum, to jsou ta plura, ty mnohé skutečnosti, děje, jo, všechno, z čeho se stává, z čeho je komponováno univerzum, jo, to je ta mnohost. Ale v té mnohosti, tam je in esse, to je velmi silný termín, v té mnohosti se realizuje něco jednoho. To jedno je v mnohém. A dohromady to dává řád. A tomu se říká realistická pozice. Realista říká, že vy jste člověk, v tom se nelišíme. V tom jsme jedno. V tom se nelišíme. Jo, to je právě to, že každý jsme stejně člověkem. A to je něco, to je objektivní struktura, že sice jsme plury, jo, jsme mnozí, ale přitom se nelišíme natolik, že bychom neměli něco společného. Je v nás něco jednoho. V tom se nelišíme. Já jsem stejně člověk jako vy. Jo? V tom je jednota, že jo? Tomu se říká ta specifická jednota. Kdežto nerealistické interpretace tu jednotu vytěsňují mimo tu pluralitu. Řeknou, že je čistě myšlenková ta jednota. Nominalismus. Nebo konceptualismus. Nebo čistě jazyková. Nominalismus. Chápete? Čili tomuto realismu oponuje například konceptualismus a nominalismus. Který říká, že jo, říká, nominalisté řeknou, že existují čistě plura, čistá mnohost věcí, totální originály, které nemají ve skutečnosti nic společného. To jenom my to myslíme skrze kategorie, že mnohé sjednocujeme v jednotu, skrze nějaký jeden pojem, ale ten neodpovídá realitě. Čili buď je to pouze pojem, konceptualismus nějaký, anebo to je pouze slovní utilitaristické označení té plurality, čili nominality. To jsou nerealistické pozice. Ale Platón je zastáncem i tohoto druhého typu realismu. Jo? Dobře. Takže to je jenom ten dodatek k tomu realismu. To si myslím, že stačí, jo. Takže vidíte, to je jenom taková ochutnávka, která nás vede k tomu, abychom si uvědomili, proč Platon hovoří o těch ideích. A to se nám bude vyjasňovat jakoby stále lépe, protože teď bych chtěl zase na základě výběru určitých textů se nechat vést společně Platónem k cíli, který máme před očima, k té jeho jako poslední koncepci reality, která je, myslím si, velmi, velmi aktuální. A k tomu můžeme použít druhý dialog, jo, který se jmenuje Sofista. Ještě, jo, jako taková přípravná reflexe, čili jeho dialog Sofista. Čili tam jsem vybral některé pasáže, které jsou ilustrativní, a které nás postupně přivedou k pochopení toho, proč Platon vlastně říká, že existuje kosmos, existuje univerzum, interpretuje ho realisticky a říká, abychom to pochopili, tak potřebujeme dialektiku. Dialektika jako vrcholný nástroj pochopení reality. A právě v tom dialogu Sofista jsem vybral právě jenom některé texty, tak pomaličku, jo. Tak vždycky vám přečtu třeba nějakou krátkou pasáž. Tak jo, známá věta.
sokratovská, když člověk něco dobře neví a myslí si, že ví, skoro se zdá, že tím vznikají všechny chyby, do kterých upadáme ve svém myšlení. Čili on říká, to je takový jakoby startovní bod je, že problém u člověka, jakožto poznávající bytosti, je, že si myslí, že ví, co neví. Problém. Si mnoho lidí myslí, že ví, co neví. Sokratovská instance tohleto. On říká, že tohle je jeden z nejhlavnějších zdrojů jakoby lidských omylů. No, to znamená, řada lidí si myslí, že člověk vznikl evolučně. A ví to. Já to vím, že to tak je. Když si pak zeptáte, tak vám to nedokážou zargumentovat. Řada lidí si myslí, že člověk vznikl prostřednictvím kreace, stvoření. To je jasný, ne? To vím. Když se jich zeptáte, tak zjistíte, že to není. Jo? Čili v podstatě, kdyby se nás někdo striktně sokratovsky dotazoval na naše přesvědčení, jsme přesvědčeni o spoustě věcí, že to víme, tak nakonec zjistíme, že to vlastně nevíme. Si pouze myslíme, že to víme. Platon říká, tohle je jako obrovský problém, proč? Protože o něco dále, on říká, dobře, takže tohle vlastně je tam neznalost. Je tam neznalost, když si lidé se domnívají, že znají, že ví, ale ve skutečnosti je tam neznalost. A říká Platon, dobře, tohle je jako velký handicap, velký limit, on dokonce říká velké zlo lidského ducha. To remédium, že jo, neboli ten lék, je právě vzdělání, říká, jo, vzdělání, instrukce a tak dále, že jo, které se dostává člověka prostřednictvím filozofie. Ale Platon říká, tady je problém v čem? Problém je v tom, že člověk, který si myslí, že něco ví, co ale ve skutečnosti neví, tak se velmi nerad nechává poučit od druhých. Proč? No, protože si myslí, že to ví. Jo? To znamená, v podstatě tato sokratovská instance říká, že existuje řada expertů. Jsou experti, kteří mají určitý balík vědomostí, ale ve skutečnosti, kdybychom podrobili to jejich vědění kritickému nátlaku a zkoumání, tak zjistíme, že to není žádné opravdové vědění. To je pouhá pistis, by řekl Platon, že je to pouhá víra, je to jejich pouhá víra, že je to nějaký konsenzus vědecké komunity, konsenzus expertů a tak dále, ale nemá to tak velké základy, jak si ti lidé myslí, že to ty základy má. A proto on říká, protože si myslí, že ví, co ve skutečnosti neví, tak on tady říká, že když na ně chcete uplatnit nějakou instrukci, nějaké vzdělání, tak by se nikdy nechtěl učit ničemu z toho, v čem se pokládá za znalého, a že napomínací způsob vzdělávání při veliké námaze má ve vztahu k ním malý úspěch. Malý úspěch, jo? Čili v podstatě tohle zároveň říká, že je určitá i překážka, aby ti lidé byli přivedeni k náhledu, že vlastně to, co... Čili to je zdánlivé vědění, že jo? Tohle je takzvané, to je potom důležitý ještě zdánlivé vědění. Jim se zdá, že něco ví, jsou schopni přesvědčit druhé lidi o tom, že něco ví, ale je to pouhé zdání. Jo? A uvidíte, že tohle to má jako obrovskou důležitost. No a tady v podstatě to, co je důležité, já si budu muset vytáhnout své zásoby, jako psací log, protože koukám, že to moc nepíše. To, kam Platon vlastně směřuje, je k pojmu skutečnosti. Pojem skutečnost. On vlastně tady mezi řádky nám chce říci, že naprostá většina lidí si myslí, že ví,
co je to skutečnost. Že ví, co je to skutečnost. Ale ve skutečnosti to neví. Proč? Protože ten termín skutečnost, realita, i soucno-filozoficky on, že jo, jak říká Platon, používají lidé ve svém jazyce dnes a denně. Když řeknu, je to skutečně tak, že, nebo skutečný stav věci je takový, vidíte, že to jsou skoro retorické figury, které člověk používá, dobře. Ale co je to skutečnost? Co je to skutečnost? Že Platon nám tady v tom dialogu začne ukazovat, že nad skutečností, co to skutečnost je, visí enormní otazník, jo. Že neustále operujeme s tímhletím pojmem skutečnosti a reality a vlastně všichni si myslí, že víme, co to je skutečnost, se stačí podívat okolo sebe. Podívej se, kdybyste se někoho zeptali, co to je skutečnost, dokázal bys mě to vysvětlit, tak se na vás bude dívat a říkat, to si je spas měsíce, no tak se podívej okolo sebe a vidíš, co to je skutečnost. Ale Platon říká, pozor, jako, jo, to je jako velice zrádný, velice zrádné přesvědčení. No a říká, tady musíme nasadit, jo, vlastně to je taková slavná pasáž tady v tom dialogu sofista. On říká, tady musí opravdu nastoupit filozofie. Musí nastoupit filozofie, filozof, jo, který se inspiruje, říká Platon, lékaři těl. Filozofové se inspirují lékaři těl, kteří chtějí rozptýlit tohleto falešné přesvědčení o tom u lidí, že vědí, co je to skutečnost. A říká, ti, kteří očisťují pacienty, mají totiž, milí hochu, tou zásadu, jako mají lékaři těl. Že by tělo nemohlo mít dříve prospěch z podávané potravy, dokud někdo nevypudí vnitřní překážky. Jo? To znamená, jestliže někdo nemůže přijímat potravu například, která je prospěšná tělu, protože to tělo je nemocné, tak nejprve to tělo se musí uzdravit a pak může přijímat užitečnou potravu. A říká tady Platon, stejně tak usoudili i oni, čili určití filozofové o duši, že nebude mít dříve užitek z podávaných nauk, dokud někdo svým usvědčováním nevzbudí v usvědčovaném stud, dokud mu nevíme mínění překážející naukám a nespůsobí, aby se jevil čist a myslil si, že ví jedině to, co v skutku ví a více ne. Jo? Čili v podstatě říká Platon, dobře, lidské mysli jsou zaneseny předsudky, jo, čili vlastně sokratovský motiv, lidské mysli jsou zaneseny předsudky, které překážejí naukám, čili tady nauce o bytí, čili ontologii, že jo, tady jde o ontologii, protože skutečnost je, že jo, řecky on, ontologie. No a třeba, když to budeme aplikovat na moderní dobu, většina našich současníků si myslí, že realismus byl překonán vývojem moderní filozofie. Realismus to znamená, že bychom byli schopni poznávat spolehlivě, objektivní realitu taková, jaká je. Tak to vám většina dnešních lidí říká, to je starý prostě přístup, který uplatňovali možná někteří lidé v antice nebo ve středověku. Dneska jsme přeci už pochopili, že naše myšlení je natolik mnohonásobně podmíněné, že realita ve své čistotě a objektivní danosti a struktuře je pro nás nedostupná. Jo? Tam je celá řada překážek. Jo? A to samozřejmě se ukazuje, že to je předsudečné, když tam je vlastně samozřejmě nějaké důvody čerpané z moderní filozofie. Čili Platon říká, tohle to je třeba ta purifikační fáze kritické filozofie, purifikovat, to znamená očistit lidské mysli od těch předsudků a teprve pak se lidskému myšlení může otevřít autentický pohled na skutečnost a budeme schopni velmi namáhavě začít chápat, co je to skutečnost. Protože Platon říká, pochopit, co je skutečnost, je opravdu velmi těžké. Je to natolik těžké, že se to zdráhá uložit do těch textů. Proto dává jenom náznaky. Jo. A uvidíme, proč je to těžké, jo, podle Platona. Dobře, takže to je toto. Já jenom koukám, který
No a teďka říká ano, no problém samozřejmě sofistů, že jo. Za třetí, to jsou ti sofisté. Všech dob, samozřejmě on myslí na sofisty, a tady se otvírá potom jeden velký problém, ale týká se to sofistů všech dob, kteří, co, jsou schopni přesvědčovat sami sebe a hlavně druhé lidi, a říká hlavně mladé a neskušené lidi, že oni jsou ti nejlepší odborníci v různých oblastech, ti nejlepší odborníci. Ale Platon tady o něco dále říká, co? Že sofista má, jak se nám ukázalo, ve svém majetku jakési zdánlivé vědění o všech věcech, ale ne pravdu. Jo? Čili on říká, sofisté mají vědění, které je ovšem, to je důležité, zdánlivé. Týká se to všeho, čili ovšem, všeho, ovšem, no. Ale nemají pravdu, jo? Čili ne pravda, čili mýlí se, je tady omyl. Na jejich straně je omyl. Na jejich straně je omyl. Dobře. No, a problém je jaký? Problém je jaký? Tady bychom mohli číst dále. A problém je tento. Platon říká, jak je možný omyl? Je vůbec možné se mýlit? Je vůbec možné se mýlit? Jo. Protože problém je tento. Jo. Můžeme to schematizovat takto. Nikdo nemůže myslet nicotu. Čili nejsou co. No. Nikdo nemůže myslet nicotu, nejsou co. Kdo se mýlí, myslí nicotu, neboli nejsou co. Čili závěr, nikdo se nemůže mýlit. Čili každý má pravdu. Čili relativismus. Z toho plyne vlastně relativismus, jo. Tady se nad tím zamyslete. Nikdo nemůže myslet nicotu. To nám Platon tady bude vysvětlovat, že nikdo nemůže myslet nicotu. Protože myšlení se vždycky musí týkat něčeho. Něčeho určitého. Něco to nemá žádnou určitost. Kdo se mýlí, myslí nicotu. Je to pravda, že kdo se mýlí... Čili jde o ozřejmění téhleté premisy. Omyl je co? Kdy se člověk mýlí? Kdy se jeho myšlení... Jeho myšlení nekoresponduje s čím? Obecně s realitou. Nekoresponduje s realitou. To znamená, netýká se reality. Nerespektuje identitu reality. To znamená, říká něco, co není. Člověk, který se mýlí, říká to, co není. Je to pravda, tak dejte příklad nějakého mylného soudu, že jo. V této třídě se nyní nachází 50 posluchačů. 50 posluchačů. Tento soud, jo, čili jsem vyslovil sem nějaký soud, a ten je mylný, že jo, zdá se, že je mylný. O čem to mluvím, když řeknu, že v této posluchárně je 50 posluchačů nyní? O čem? Protože 50 posluchačů tady není, tak hovořím o tom, co není. A myslím na to, co není. Ale Platon nám za chvíli ukáže, že myslet to, co není, není možné, je vyloučené. Pokud nemůžu myslet to, co není, tak se nemohu mýlit. Takže zdá se,
Sam ten relativismus už je rozbitý, že jo, samozřejmě, argumentačně. Ale tohle je problém, říká Platon. Tohle je problém, protože on chce ukázat, no, sofisté, že jo, oni se mýlí, že jo, ale ten svůj omyl jsou schopni retoricky zabalit tak, že budí zdání vědění, jo. Ale ve skutečnosti tam je velký problém, jak se vlastně člověk může mýlit, protože v omylu se mýlíme s realitou. Jestliže se mýlíte s realitou, tak jste mimo realitu. A mimo realitu je nicota. Mimo realitu je nicota. To je ten problém, že mimo realitu je nicota. Jo. Dobře, takže on tady říká Platon, například, neboť tohle jevení a zdání, ale nebytí a mluvení čehosi, ale ne pravdy, všechno to je stále plno nesnází dříve i nyní. Je totiž tete naprosto těžko pochopitelné, jakým výrazem se má říci nebo mysliti, že nepravdivé věci skutečně jsou, aby se člověk, když to vysloví, nezapletl do rozporu. Jo? Chápete, čili to zdánlivé vědění, dobře, tak to nemusíme komentovat. Problém je tento, jo, problém je tento. Platon chce totiž říci, že jestliže chceme pochopit, co je to skutečnost, tak nakonec se musíme konfrontovat i s tím, co je to neskutečnost, nejsoucno, neboli nicota. Neboli on chce říci, že nicota je problém filozofický, který musíme řešit. Jo? A on říká, že samozřejmě připomíná Parmenida. A Parmenidův princip říká co? Že bytí je a nemůže nebýt a nebytí neboli nicota není a nemůže být. Čili nicota není, jo, čili musíme rozlišit tři roviny, jo. Za prvé, ontologicky, zdá se, že nicota není, ontologicky. Protože ontologicky nicota je popřením jakékoliv skutečnosti. Ale přesto ta nicota se, řekněme, v rámci, když jsme tady měli ten trojúhelník, někde ukazuje, čili zdá se, že o nicotě mluvíme, jo? Čili na úrovni jazyka, čili lingvisticky existuje. Lingvisticky existuje. To nic nebylo. Když řeknu, to nic nebylo. Nic nebylo, jo? Nevidím nic. Bochyňský někde v té své knížce, že jo? Vám přestane jet auto, podíváte se do nádrží a zjistíte, že v nádrží nic není. My řekneme, nic není, že jo? A v němčině běželo i snychc, že jo? Es ist dort nichts, že jo? Je tam nic? Je tam nic. Jo. Tak je tam to nic, nebo tam není nic? No, lingvisticky operujeme s nicotou, se slovem nicota, jo? A pak máme ještě gnozeologicky, že jo? Zdá se, že taky máme pojem nicoty. Takže zdá se, že na úrovni jazyka prostě operujeme s pojmem nicoty na úrovni myšlení, jo, nebo se slovem nicota, na úrovni myšlení operujeme s pojmem nicoty a vypadá to, jak to vypadá v té realitě. V realitě je také nějaké nejsoucno. A celý ten dialog, sofista, je kolosálním pokusem Platona ukázat, že nicota existuje. Pozor, jo. Že nejsoucno existuje. Jo. A že bez toho se ve filozofii nikam nedostaneme. Ale samozřejmě teďka jde o to upřesnit jak. Jako, jo. Platon není Hegel. Nebo Platon není Herakleitos. Jo. Ale on říká, že jo, tady upozorňuje, že ten Parmenides teda nás varuje před tím, abychom kalkulovali s tím, že nicota nebo nejsoucno
nějakým způsobem existuje a Platon říká, tuhletu pozici paradigmovskou je třeba překonat. Jo. No a teďka říká Platon, jo, tady přeskočím nějaké pasáže, když se teda ptáme, co to je nicota, tak musíme říci, že není něčím, není něco. Jo? Čili není něco, můžeme říci, určitého. Nicota není něco určitého. Není ničím určitým. Jo? To je to něco, že jo? To je to středověké aliquid. Aliquid. Není něčím určitým. Je popřením veškeré pozitivity. Jo? A teďka on tady říká třeba v jedné pasáži, jistě nelze připustit ani to, že takový člověk, který mluví o nicotě, sice mluví, avšak předmětem jeho řeči je nic. Nýbrž je třeba říci, že kdokoliv se pokouší vyjadřovat řečí to, co není, ani vůbec nemluví. Čili tady si najednou vemte, on říká, že teďka společně s Platonem se snažíme hovořit o nejsoucnu, neboli o nicotě. Ale on teďka říká, dobře, hovořit, že jo, lingvisticky, to je ta ad dvě. Ale on také říká, že jazyk, čili mluvení, jazyk, mluvit lze vždycky pouze o něčem. O něčem. A kdybychom mluvili o ničem, tak nemluvíme. Pouze vydáváme zvuky. Čili Platon říká, že vlastně zdá se, že ani ta dvojka neexistuje. To znamená, že kdo důsledně by chtěl hovořit o ničem, tak nehovoří. Protože lze hovořit, jazyk se týká vždycky, zase napíšu NU, něčeho určitého. Čili nelze hovořit o nicotě, říká Platon tady, jo, v této fázi dialogu. Nelze hovořit o nicotě. No, a pak pokračuje. Avšak zdali pak uznáme za možné, aby se někdy připojovalo některé soucen k nejsoucnu. Odpovězí, že v žádném případě. A nuže číslo. V jeho celém rozsahu klademe mezi soucna a tak dále a tak dále. A teďka on říká, dobře, ale čili Platon vychází z jazykové praxe člověka, jo, a oni v řečtině také hovořili o nicotě. On třeba říká tady, jo, aniž bychom to četli, on říká, buď hovoříme o jednom nejsoucnu, například, když řeknu, sedmihlavý drak. Drak. Malé dítě se bojí sedmihlavého draka. Vy řeknete malému dítěti, neboj. Sedmihlavý drak ve skutečnosti není. To je nejsoucno. Není ve skutečnosti, bubáci neexistují, jo. Čili on říká, my hovoříme v jazyce v jednotném čísle o nejsoucnu. Čili on říká, tohle je číslo. Číslo se týká vždycky něčeho určitého. Jak to, že v řeči spojujeme jsoucí s nejsoucím? Číslo s nejsoucnem nějakým, jo. A nebo řekneme třeba víly, nejsou. Jo, víly nejsou. Čili to je v plurálu. Třeba, jo, pět. Vil, se říká, jo. Tančí na palouku. Dobře, ale ve skutečnosti nejsou. To jsou nejsoucna, by řekl Platon. To jsou nejsoucna, které plurifikují. Ale on říká, čili jazykově, jak mohu hovořit o nejsoucnech, a numerovat je, buď v jednotném čísle, nebo v plurálu, a kombinovat na úrovni jazyka v podstatě bytí plus nicotu. Jsoucno a nejsoucno, říká. Jo, jak je to možné? Proč tohle to děláme? Když vlastně se nad tím zamyslíme, tak je to nelogické.
tohle bychom neměli vůbec dělat, jo? Přece, jak tvrdíme, není ani spravedlivé, ani správné pokoušet se spojovat jsoucno s nejsoucnem. Jo? Čili toto bychom neměli dělat. V této fázi dialogu se říká. Jo? Nuže, tedy uvědomuješ si, že není možné nejsoucno samo o sobě ani správně hlasem vyjádřit, ani o něm promluvit, ani si je pomyslit, nýbrž, že je nemyslitelné, nevyslovitelné, nevyjádřitelné a nevýměrné. Jo? Čili Platón vlastně říká, že nejsoucno, jo, nejsoucno, nicota, je, teďka říká, je, a teďka nevyjádřitelné, jo, nevyslovitelné, nevýměrné, nelze ho definovat, jo, a co říká ještě, jo, no, nemyslitelné, nevyslovitelné, nevyjádřitelné, nevýměrné, jo. No a říká zase dále, no jo, když řeknu tohleto, tak je to pravda, ale zase řeknu, že nejsoucno je takové a takové. Takže zase, jako bych byl nucen spojovat bytí plus nebytí. Stále se nám ta nicota tam nějakým způsobem, když chceme o ní něco promluvit, tak ji ontologizujeme. Říkáme, že je taková, jo, kdo by mu řekl, není, že jo, ale dobře, pokračuje potom dále, avšak má-li se mluvit správně, nesmí se to podle našeho tvrzení určovat, čili nicota, ani jako jedno, ani jako mnohé, ani se vůbec nesmí říkat to, nebo tíž tímto výrazem by se připojoval pojem jsoucna k nejsoucnu, jo. Dobře, takže ukazuje se, říká Platón, že pokud chceme hovořit o nejsoucnu, on se nám snaží ukázat, že bez nejsoucna nicoty nepochopíme, co je to skutečnost. Tak pojďme si nejprve vyjasnit, co je to nejsoucno neboli nicota. Ale tam narážíme na nějaké neustálé problémy. A teďka je důležité to, že přichází další pokus, tak ještě udělám rychle jednu věc. A říká... Pojďme smazat všechno, co jsme doposud teďka říkali, a pojďme se pochopit, co je to nicota neboli nejsoucno přes to, co se nazývá obraz. Přes to, co se nazývá obraz. Eikon. Ikona. Obraz. Obraz, jo. Takže, čekejte, tady máme nějaký obraz. No, kdyby tady byla, nejlepší je, kdyby tady byla fotka nějaká, jo. Kdyby tady byla nějaká pěkná fotka, tak na tom si to můžeme ilustrovat, jo. A to je samotná podstata nejen Platonovy filozofie, to je samotná podstata Tomášovy filozofie, to je samotná podstata křesťanského přístupu k realitě a tak dále. Dobře. No, to jsou malé fotky, no. Tak. Tady je vesmírské opatství ještě. Nejlepší, kdyby to byl nějaký člověk, jo? Kdyby to byl nějaký člověk, dobře, to je jedno, jo? Kdybych teďka vytáhl, vy si to umíte představit, jo? Který myslíte? Jo, tady, ano, no, vidíte, dobře. Takže tady vidíte obrázek, vy to asi nevidíte zpoza rohu, že jo? Pane Marie, takže obraz, jo? Takže co to je obraz? Jo? Už tady vytáhnu obraz. Dneska tady není žena, kdybych vytáhnul fotku svojí ženy, jo? Tak bych vám ukázal fotku svojí ženy, vy se ptali, kdo to je. Já bych vám řekl, to je moje žena. Problém je v čem? Že to je pouze její fotografie. Nebo je tadyhle, že jo, ta Panna Maria, to je pouze její, to není reálná, skutečná Panna Maria. Ten obraz, jo, čili vemte si, obraz, co to je ten obraz, jo, takže tady třeba jsme měli tedy ten obraz, na zdi máme Panna Maria, to je obraz Panny Marie. Ale to není skutečná Panna Maria, nebo to není skutečná, kdybych vám ukázal obrázek naší kočky třeba, že jo, tak je to fotografie naší kočky, není to skutečná kočka, takže tady není
skutečná. Není skutečná. Není skutečná. Ona pouze zobrazuje skutečnou realitu. Vidíte? Čili obecně to je nějaká realita. Jo? Ať to je nějaká osoba, ať je to nějaká věc. Je to obraz té osoby neboli věci. Ale ten samotný obraz není ta skutečná realita. Čili Platon se ptá, čili jak se má obraz k realitě? Čili toto je pravá realita. Jo, toto je pravá realita. A ten obraz je co? Nepravá realita. Jestliže obraz zobrazuje realitu, tohle řekneme, to je pravá realita. To je ta skutečnost, která je zobrazována. A ten obraz je tedy co? Ten obraz není ta pravá realita. Čili můžete říct si, že obraz není pravá realita. Není pravá realita. Čili v tomto ohledu je to vlastně ne realita. V tom pravém smyslu, čili nejsoucno v tom pravém smyslu, které ale samozřejmě je jakožto obraz. Jo? Čili Platon chce říci, jakmile máme jakýkoliv obraz, tak ten obraz není pravou realitou v tom nejsilnějším smyslu slova, čili ve srovnání s tou pravou realitou, kterou zobrazuje, je vlastně v externu by se dalo říct nereálný, ale není to nicota, je to nějaký obraz, čili je to realita jiného typu. Jo? Dobře, no a tohle je strašně důležité, protože on říká, že třeba sofisté vytvářejí zdání vědění prostřednictvím slovních obrazů. Čili jinými slovy, když vsunete do vědomí člověka obrazy a ne pravou realitu, tak je můžete udržovat v jeskyni, říká Platon. Můžete je udržovat v jeskyni. Protože poznávají pouhé obrazy reality, ale kdyby to ještě byly obrazy, které reflektují realitu, Platon říká, že sofisté používají přeludy. Přeludy. Čili to jsou obrazy jiného typu, jo? A ještě se jim za to platí. Moderní média například to platí ještě mnohem více jako v současnosti, že jo? Moderní média představují lidem obrazy, čili zobrazují jim takzvanou realitu, ale v řadě případů to nejsou obrazy reality, ale jsou to všechno. Lidé ještě platí, ta média musí platit dokonce ze zákona, že jo? A tím pádem Platon říká, dochází k tomuhle. Že je to obraz toho typu, v tomto případě přelud, který drží člověka separovaného od reality. Jo? Dobře, ale problém je to zjistit, jaký je status toho obrazu. Co to je ten obraz? A tady to začíná být opravdu zajímavé, protože když napíšeme Platonova teorie obrazu, Platonova teorie obrazu je naprosto stěžejní. Jo? Proč? Protože musíme vidět z toho, že obraz není realita, kterou zobrazuješ. Tam je rozdíl samozřejmě. Něco jiného je realita, pravá realita, něco jiného je její obraz. Jo? Čili tam je distinkce. Čili chceme-li pochopit, co je to obraz, tak za bytí obrazu, jo, čili ten obraz je, on je. Bytí obrazu je dáno čím? Jeho vztahem k realitě. Samozřejmě, že jo. Bytí obrazu je dáno vztahem, to je vztahové bytí, by řekl Platon, vztahové bytí. Vztahem k realitě. Čili obraz se definuje jako vztah k realitě. Jo? Součástí definice toho obrazu je vztah. Jo?
Kdybyste ho pojímali sám o sobě ve vztahu k té realitě, tak už to není obraz, že jo? Čili nemá absolutní bytí. Obraz nemá absolutní bytí. Obraz má vztahové bytí, jo? Čili relativní, jo? Dobře. Já ono už je 8:30, jo? Klidně to můžete dokončit. Jo, no. Nebo... Dobře, takže... takže tohle je základní jako poznatek. A tady potom můžeme říct si co? Že ten obraz... pochází od reality. Čili je pořízen, zhotoven na základě reality, pořízen z reality fotografie například a tak dále. Jo? Čili je pořízen, pochází z reality, čili si to můžete znázornit R, šipka O. Jo? Čili původ toho obrazu je z reality. Jo? Ten obraz byl pořízen z reality. On zobrazuje realitu. Čili to je první poznatek. Druhý poznatek je, že odkazuje, obraz odkazuje k realitě. Odkazuje k realitě. Čili je to i takto. Jo? Je to i takto. Ten obraz odkazuje k realitě, má původ, a právě protože má původ od té reality, tak samozřejmě na něj poznatek je, že odkazuje, obraz odkazuje k realitě. Odkazuje k realitě. Čili je to i takto. No, je to i takto. Ten obraz odkazuje k realitě, má původ, a právě protože má původ od té reality, a samozřejmě na ně také odkazuje. Jo. Za třetí má, můžeme říct si, umenšené bytí, umenšenou soucnost, umenšené bytí ve vztahu k té realitě, čili tam to můžeme udělat takto, že pod tou realitou jakoby je ontologicky podřazená, ten obraz je ontologicky podřazený v určité realitě. Jo. A za čtvrté, může existovat pluralita obrazů. Jo, pluralita obrazů. A to tak, že máte realitu, teďka to půjde takhle dolů, tady máte obraz 1, obraz 2, obraz 3 až a tak dále. Protože zobrazit tu realitu můžete v různé kvalitě, například. Více věrně nebo méně věrně, jo? Takže budete mít obrazy té reality, které více či méně korespondují s tou realitou, až se to bude oddalovat téměř k nepoznání té reality. To znamená, že tady máme, jsme řekli pluralita plus hierarchie. Pluralita plus hierarchie. Můžete se řadit kvalitu těch obrazů, jak jakoby věrně ten obraz zachycuje tu realitu, jo? Dobře, tohleto, třeba co tady říkáme v tom textu, tady vůbec není, jo? Ale dobře to vyjadřuje v podstatě veškerá empirická skutečnost má tyhle ty charakteristiky. Veškerá empirická skutečnost. Vzpomeňte si na tu kružnici, jo? Empiricky realizovaná kružnice, jo, je proplatována obrazem definice, čili ideje kružnice. Čili veškerá empirická skutečnost má vztah k tomu, co je opravdu kružnice, vyjádřená definičně, to je ta idea, že jo. Pochází od ní, odkazuje k ní, má umenšené bytí v každém případě, protože neodpovídá přesně definici kružnici. Samozřejmě můžete nakreslit miliony kružnicí, které více či méně budou aproximovat definici kružnice. Jo, definici kružnice. A tohle to platí pro jakoukoliv empiricky vnímatelnou skutečnost, protože definice pro člověka taky, že jo, že empiricky daný člověk má přesné váhy, přesné míry a tak dále, ale k definici člověka nepatří žádné přesné váhy, přesné míry a tak dále, že jo. To znamená, že idea neboli podstata člověka, z podstaty z idei člověka musíte vyloučit všechno, co je empiricky vnímatelné. Musíte, že jo? To jinak nejde. No.
Čili v podstatě člověka nepatří nic, co na člověku empiricky vnímáme. To je tutovka. To je tutovka, jo. To znamená, kdyby k podstatě člověka patřilo, že měří nějakých 178 cm jako já, empiricky realizované lidství, tak všichni lidé, kteří by neměli 178 cm, tak nejsou lidmi. Či by neodpovídali definici člověka, chápete? Čili cokoliv empiricky vnímáte na člověku, tak v každém případě je pouze ikon, říká Platon. To je obraz. To je něco, co samozřejmě musíme vnímat ve světle ideji člověka, jakoby struktury ideální člověka, odkazuje to k ní. Má to v každém případě umenšené bytí, jak jsme řekli. No a teďka to lidství je realizováno v podstatě jakoby, že jo, v té hierarchii různým způsobem. Ne to lidství jako takové, že jo, ale realizace toho potenciálu, ano. Tak uvidíme, k čemu nás Platon se vlastně touto úvahou přivést. Jo. Chce nás přivést k tomuto, abychom pochopili, co je to skutečnost. Obecně, co je to skutečnost obecně. Jo, to tam bude sehrávat obrovskou úlohu. Takže to asi dneska budeme muset nechat.